drops of enjoyment. Více užívat, ždímat ten citron svých každodenních činností, aby jsme z toho měli pár kapek nějakého požitku. That they didn't do. Tak tohle oni nedělali. They were very active. Byli velice aktivní. But Krishna was the center. Ale Krishna byl ve středu. That's the difference. Tak to je rozdíl. So we can do a lot of things, no problem. Můžeme dělat spoustu věcí, to není problém. But Krishna has to be in the center. Ale Krishna musí být ve středu. Not our illusory desire to enjoy separately from Krishna. Ne naše iluzorní touha užívat si nezávisle odděleně od Krishna. We can build palaces. Můžeme stavět paláce. Now in Mayapur, Jako teď v Mayapuru. you know, the Vedic planetarium, it is just growing and growing, amazing. Úžasným způsobem roste to védské planetárium. In 2016, the deities will be moved. 2016 se přesunou božstva. 4 years. Za 4 roky. We pass very quickly. To za chvilku uteče. And then the deities will be moved over. Radha Madhava. Pak se budou Ráda Mádava stěhovat. It's a magnificent temple. To je obrovský chrám. So things are moving. We can do so many things. Takže můžeme dělat spoustu věcí. Build palaces, build temples. Stavět paláce, chrámy. You can have, you know, whatever you require. Můžete mít všechno, co potřebujete. 1 house, 10 houses, whatever you want. Just, but the center has to be Krishna. Jeden dům, 10 domů, ale střed musí být Krishna. Not our desire to enjoy separate from Krishna. Ne naše touha užívat si odděleně od Krishna. That's the only difference. To je jediný rozdíl. You can have an airplane, you can be famous, whatever. Doesn't matter, but Krishna has to be in the center. Můžete mít letadlo a být slavní, ale Krishna musí být ve středu. Then everything will be alright. Bude všechno v pořádku. So many things are happening in Delhi, and they have 10 temples already in Delhi. Se děje tolik věcí v Dili, už mají 10 chrámů. Now they're working on the 11th one. One is 300 kilometers away from Delhi. Teď se pracuje na dalším, který je 300 km od Dili. I didn't bring the picture. I can show you later. It's an amazing temple. Jsem nevzal obrázky, ale můžu vám později ukázat, to je úžasný chrám. In Srila Prabhupada's marathon, more than 2,000 congregation members participated in distributing Prabhupada's books. Během Prabhupádova maratonu více jak 2000 členů kongregace se účastnilo rozdávání knížek. 380,000 books have been sold. 380 000 knížek prodali. Yeah. I mentioned before to Narakriti Prabhu. Já jsem říkal Narakritimu Prabhu. Where attention goes, energy flows. Kam se věnuje pozornost, tam teče energie. We have to give attention. Musíme dávat pozornost. This waiting, that's useless. Waiting. Čekat je na nic. Waiting. Čekat. You have to act now. Musíme jednat teď. Give attention to something and the energy will go there. Something will happen. Něčemu věnovat pozornost a půjde do toho energie a něco se stane. So this is what they do. Tohle to oni dělají. So many other places, you know, the book distribution is increasing. Na mnoha dalších místech jako se zvedá rozdávání knížek. A very interesting website, you might look at it. Můžete se podívat, zajímavá webová stránka. It's called www. Then Motel Gita. www.motelgita. Motelgita.com. motelgita.com. There you get all the information how to place Bhagavad Gita in motels and hotels and hospitals. Tam jsou nějaké pokyny zprávy o tom, jak si dávat Bhagavad Gita do motelů a hotelů a nemocnic. In one city, I forgot the city, the name of it, in America, some city, in a medium-sized city, they already put 110,000 Bhagavad Gitas in different motels and hotels. V Americe nějaké jako město prostřední velikosti, už tam dali 110 000 git do různých hotelů a motelů. And there's one main hospital, and they sold 700 Bhagavad Gitas to those who don't live much longer in the hospital. 700 Gitas sold to them.
v nějaké nemocnici prodali 700 Bhagavad Gita lidem, kteří už nebudou žít moc dlouho. How is that all happening? How is it possible? Jak tohle je možné? They give attention. Tomu věnují pozornost. They meditate on it, they talk about it. O tom meditují a mluví. And then they try to do it. Pak se to snaží udělat. And energy flows. Energie tam teče. The result will come. Výsledek přijde. So don't waste time just being passive, stagnant, and wait. Nestrácejte čas, že budete pasivní a stagnovat a čekat. When will the Messiah descend from heaven and everything will happen? Kdy se stoupí Mesiáš z nebe a všechno se stane. No, each individual, we have to act now. Každý z nás musíme jednat teď. First you have to be clear, what do you want? Nejdřív si musíte vyjasnit, co chcete. Where do you want to, give your attention, apply your attention, where, for what? Čemu chcete svou pozornost věnovat a proč? And then focus on it. Tak se na to zaměřte. Without any doubts. Bez pochyb. That's also important. To je taky důležité. Too many people have too many doubts. Mnoho lidí má příliš mnoho pochybností. No, I don't know. Proč neděláš tohle, no já nevím. I feel it will not work. Já cítím, že to by nefungovalo. Who cares for our feelings anyway? No, koho zajímá, co my cítíme? Who cares? Koho to zajímá? You just have to do it. Prostě to musíme udělat. Some things will not work, some will work. Něco nebude fungovat, něco bude fungovat. That's natural. To je přirozené. Arjuna also thought at one point, let me try something different. Arjuna taky v jednu chvíli myslel, co možná bych mohl zkusit něco jiného. But it didn't work well. To moc nefungovalo. Then Arjuna adjusted himself, moved on, success. Takže si to Arjuna v sobě urovnal a pokračoval a pak byl úspěšný. Now the first Bhagavad Gita in Vietnam has been published. Vydali první Bhagavad Gitu ve Vietnamu. It was Hanoi, I mean, it's a very heavy place. Hanoi, to je ostré místo. The Maha communist place. Maha komunistické místo. And how did this happen? A jak se tohle stalo? Not only published, but distributed all over the country. Nejenom, že je vydaná, ale už se rozdává po celé zemi. Because there's one devotee family living in Hanoi. V Hanoji žije jedna rodina od Dany. And the daughter of the family is a very famous artist in Vietnam. Dcera té rodiny je známá umělkyně ve Vietnamu. And she painted a cover picture of the Gita. Že je malířka, ona namalovala obrázek na obal té Bhagavad Gita. Just because of that, díky tomu the government said, okay, this book is very important. vláda řekla, no to je velice důležitá knížka. Mass printing and mass distribution. Takže se bude tisknout a rozdávat ve velkém. So that happened over there. To se stalo tam. Russia, we won the second court case. V Rusku, to asi víte, se vyhrál druhý soudní spor. The second appeal of the public prosecutor. Tam nějaký prostě se tomu říká žalobci veřejní chtěli žalovat, ale podruhé prohráli u soudu. The first prosecution was quite heavy. Tak ta první žaloba byla jako tvrdá. But then the second appeal was much more heavy. They brought in all the experts, linguists, professors, everything. Druhá byla ještě mnohem tvrdší, protože přizvali všechny profesory a lingvisty a and they wanted to, tear us apart. Chtěli nás roztrhat na cucky. They are very determined. Velice odhodlaní. That, to prove that in court that Bhagavad Gita is an extremist literature. Dokázat, has to be banned from Russia. Že Bhagavad Gita je extremistická literatura, která se musí v Rusku zakázat. Because Bhagavad Gita is referred to in so many other books, Srimad Bhagavatam, Chaitanya, they will all be banned also. All the books banned. Jakož na Bhagavad Gita jsou odkazy v dalších knížkách, Bhagavatam, Charitamrita, všechny by se zakázaly. So they were ready. Oni už byli připraveni. Professors and prosecutors. They They marched in big folders
Nastoupili se štosem Leicester. They spread out everything. Všechno tam rozprostřeli. And only after a short while, Ale za malou chvilku the judge just listened to the whole thing and said, no, svědce si to poslech a řekne, useless. hovadina. Theoretically, they could go to the Supreme Court now. Jako teoreticky by ještě mohli jít k nejvyššímu soudu. The third appeal. S třetí žalobou. But I have my doubts. Jako pochybuji o tom, They will actually do it. že by to udělali. After 2 defeats. Po 2 porážkách. And what else we have? So many inspiring things. Co dalšího, tolik inspirujících věcí se děje. Can you imagine guess how many devotee children do we have worldwide? Můžete si představit, kolik máme oddaných dětí na celém světě? You know, nice like our ones. They're Jako dressed very cute and they chant Hare Krishna. Roztomilé oblečení. How many? Kolik jich What máme? it is? Kolik jich je na světě? Co myslíte? How many? Shoot. 50,000. How many? 50,000. 50,000. 50 000. So this is one offer. To byla jedna. Some other offer? 108. 8 000. I will say 300. 300 000. 300. Well, that's a little optimistic. Trochu optimistický. 220. Huh? 220. That's pretty close. Tak to už je blízko, 220 000. So we have 200,000. Máme 200 000. 200,000 is small, in the small devotees 200 000 malinkých oddaných worldwide. na celém světě. We have Hari Shauri Prabhu's project, very interesting. Taky zajímavý projekt Hari Shauriho Prabhu. The Bhaktivedanta Research Center. Výzkumný ústav Bhaktivedanta. There's a website, you can look at it. Můžete si podívat na webovou stránku. www. Then is BRC India. You can remember. Bhaktivedanta Research Center. brcindia.com. brcindia.com. Very interesting. Velice zajímavé. It's 45 minutes away from the Kolkata airport. Je to 45 minut od kalkatského letiště. Till November this year, letošního listopadu they will have translated Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur's diary, budou mít přeložený deník Bhaktisiddhanta Saraswatiho Thakura, which he wrote from 1904 till 1936. který si psal od roku 1904 do roku 1936. All the daily activities of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, everything recorded. Všechny každodenní činnosti Bhaktisiddhanta Saraswatiho jsou zaznamenány. That was hidden for 60 years. Nobody knew where it was. 60 years. To bylo 60 let skryté a nikdo nevěděl, kde to je. Now our research center found it. A teď ten náš výzkumný ústav to našel. So they had this marathon of translating it. They also found in the scrapbook of Srila Bhaktivinoda Thakur unpublished poems which are not being published yet. V nějaké knížce, diáři Bhaktivinoda Thakura našli taky dosud nepublikované básně. They also discovered the handwriting of Chaitanya Mahaprabhu. Je rukopis Chaitanya Mahaprabhu. So much nectar and stuff. Je spousta nektaru. Facebook, interesting. Facebook je zajímavý. In German we call it Fratzenbuch. Ksichťák. There's so much preaching going on. Tam se děje tolik kázání. From Slovakia, there's one boy, Ze Slovenska tady. very active Facebook, not Facebook, but internet preaching. Velice aktivní v internetovém kázání. I think he has 3 different websites, and then the first one is very, very broad, just for general. And from there, he has thousands and thousands of subscribers. How do you call them? You know, who Visitors, subscribers. members. And then he has some of them become a little more interested. He
he moves them over to the second website, a little more closer, Krishna consciousness, and then the third one, full speed preaching. Že má jednu stránku velice širokou, kde jsou stovky jako členů a když někdo má větší zájem, tak je přesune na druhou úroveň, kde už to je víc. How many members? Třetí už je. 120,000 members he has. Asi 120 000, 150 000 členů. 150,000 members. He had big preaching. Velké kázání. Facebook, there was one devotee, he put an ad on the Facebook. Nějaký odaný dal reklamu na Facebook. What body will you get in your next life? Jaké budeš mít tělo v příštím životě? First day he had 15,000 hits. Tak hnedka první den na to šlo 15 000 vlastně lidí. Yeah? He doesn't. Huh? 50 or 15? 15 in one day, come on. In one day, 15,000 hits. 15 000 návštěv jako za den. And then in the following 3 days, 100,000 hits. Během dalších 3 dnů 100 In 000 3 days. za 3 dny. 100,000 people 100 000 showing interest in that ad. Hnedka o to mělo zájem, o tu reklamu. Yeah. So that's a short overview of what is happening in the world. To je takový krátký přehled, co se děje ve světě. Especially the book distribution, that's amazing. Zvlášť ta distribuce knížek. By Sheshika Prabhu is doing this amazing book distribution. Sheshika Prabhu dělá úžasným způsobem. So many congregation members, they find it very inspiring, very interesting. Mnoho členů kongregace jako to shledává zajímavým. To participate. Chtějí se účastnit. That unites devotees. Spojuje to odané. It's very inspiring. That hopefully we can also in your places you can also come more and more to that point of involving as many congregation members as possible in a system of book distribution which is not very demanding for an individual, but if everybody participates a little bit, it's tremendous. Doufám i ve vašich končinách, že to bude možné zavést tenhle jednoduchý systém distribuce knížek skrz kongregační členy. I kdyby se udělalo málo snahy, tak se z toho naskládá jako velké výsledky. So let us just be absorbed in these activities. Pohroužení do těch činností. Not waste our time. Musíme brát časem. Hare Krishna. Hare Krishna.